Takže já jsem Karel, přicházím k vám z Prahy, jo, konkrétně z Atota. Zná někdo Atoto? Ne? Ne? Dobrý. Tak jo, skvělý. Tak my jsme první porovnávač takových těch potravin na internetu. Ještě to není releasenutý, ale bude to dobrý, až to je dojisté. Někdy. Tak jo, pustíme se do přednášky. Mobile Last, kdo dělá Mobile Last? Jo, tak to vám fakt závidím. Hodně dobrý. Hodně dobrý. Tak, co je podle vás Mobile First? Je tady to Mobile First? Je to za vás OK? Ne? Ne? Tak jo. Prošli jste testem, z toho mám jako mega radost. Jo? Já jsem měl připravenýho smajlíka pro vás, jakože jsem vás dostal, ale jako jste fakt dobrý. Je to čitelný? Super. Tak jenom jsem chtěl říct, že vlastně Mobile First, jak ho chápeme, tak právě mnohdy se z toho stává jenom taková jakási mentální zkratka, že to je o tom, že začínáme od mobilu a jdeme k desktopu. Což i kdybychom se dostali do této fáze, tak by to bylo ještě dobré, ale myslím si, že ani tam nejsme. Nicméně, Mobile First je především o tom, že dokážeme prioritizovat obsah, což je vlastně jako ta nejdůležitější věc, ke které se můžeme jako dostat, protože mnohdy vlastně nevíme, co na tom webu nebo v aplikaci představujeme a jaký to má význam. Mnohdy, určitě jste se s tím setkali, hlavně v dřívějších dobách, existovala homepage a tam se dalo všechno. Všechno, jakoby, co existovalo, tak se tam dalo. A ideálně jako ještě dvakrát, když to šlo, jo? Aby to bylo jako pro jistotu. Tak Mobile First je o tom, vlastně jako ten mobilní displej nám funguje jako taková pomůcka k tomu, abychom si uvědomili, že toho prostoru není nekonečno. Tak ho chápu já a vlastně z toho děláme jakýsi seznam těch priorit, což je těžké. Tak, vypadá to zatím, že to funguje. Jsem zvědavý, kdy se to pokazí. Tak, tak tady to jsem jakoby shrnul, že vlastně je to o tom, že nám ta mobilní zařízení nám jako pomůžou k tomu, abychom si uvědomovali, co je důležité a prostě tím tak se posouvali jakoby dál. Tak, kde je jakoby ten problém? Jo, protože zatím to zní všechno úplně jako common sense, že jo, je to úplně všechno jasné. Tak prostě, kde je ten trouble? No, zdá se, že k tomu, abychom mohli určit to, co má být první, tak nejdřív potřebujeme znát cíl toho, co děláme. Což může jako znít jako jasně, no tak prostě děláme web, třeba já nevím, o houskách, že jo. Takže první budou housky. No ale mnohdy se jakoby stává, že ten cíl je komplikovanější a přijít na to, co vlastně děláme, je zkrátka trouble. Jo. Tak, proto se zvolí takový jako speciální approach. Sedneme ke klávesnici nebo ideálně třeba k Photoshopu a tak a začneme to kreslit. Jo? A což z toho právě vznikají ty typické jako mobile last dokumenty, kdy to nemá moc hlavu ani patu, protože udělá se to, že se udělá desktopový návrh a ten se pak zdrcne. Že jo? A to je ještě zase lepší případ, protože mnohdy se stává, že grafik řekne, OK, tady máte desktopový návrh, udělejte z toho responsiv. Že jo? Setkal se s tím někdo, jenom abych věděl, jestli v tom nejsem. Jo? Dobrý. Že zatím mi přijde, že jsem v tom úplně sám. Ne? Tak. Jo, klasický postup, slyším. Jo? Tak dobrý. Super. No, tak jak se tady toho jako vymanit? Mimochodem už vidím, že se nám to kazí. Jo? Vidíte, jak je tady ta, dole ta, taková ta čárka. Tak prostě je to špatně responsivně udělané. No, tak k tomu, abychom tady to vyřešili, tak potřebujeme mít jako nějakou kvalitní analýzu. Musíme vědět vlastně, co děláme. K tomu jako předchází jako, řekněme, nějaký jako proces toho, abychom zjistili, k čemu ten web slouží. No, jenže to je jako na draka, protože to jakoby bere čas, že jo, my už jsem ten web, my už ho chceme jakoby ideálně druhý den spouštět, že už to chceme prostě klikat. No, ale je dobré si jako uvědomit, že ta analýza to šetří, protože když to uděláte tady tím způsobem, tak se to vždycky pokazí. Jo? Zaprvé vám to většinou nebude vydělávat peníze a to je první věc. A druhá věc je to, že pokud třeba dobře nepromyslíte ty komponenty jednotlivé, jak mají být rozmístěné na webu, tak všichni kodeři ví, co se stane, že to pak třeba nejde nakódovat rozumně. Nebo musíte dělat jako extrémní hacky, musíte strukturu vlastně toho kódu dělat úplně nesmyslně. Tak, tady je taková hádanka. Ví někdo, co to je? Zkuste, rychle někdo střelte. Správně. Výborně, výborně. Tak to je, já jsem nenašel ikonu pro vodopád, jo, takže jsem dal tuhle. A jakoby vodopád je taky jako smutný, mě to jako trhá srdce. A ten,
ten vlastně smysl toho, toho našeho činění je vždycky jako dosáhnout jako nějaké dokonalosti, dělat prostě věci dobře. Ale trablík je jakoby v tom, že to nedokážem. Jo? Já nevím, jestli jste někdy zkoušeli něco udělat hned na poprvé dokonale. Dokázal to někdo? Ne, klidně jako můžete to jako říct. Ne, dobrý, já taky ne. No a proto je jako dobrý iterovat. To není jenom jako taký, takové jako fešné slovo, které rádi používají taky lidi, co mají rádi další fešné slovo, to je agile, ale ono to skutečně má smysl. Jo. No, ale jakoby, jak použít konkrétně ty iterace, jakoby, ať to není jenom buzzword. Je skvělé to používat s vaším UX designérem anebo designérem. Jo? Uděláte s ním prostě to, že on, jo, a to je taky jako velký trouble, že jo? Když chcete udělat třeba prototyp webu, tak používáte, já nevím, věci jako Action nebo tak, ale to je vždycky strašně škaredý. Všimli jste si toho, jak to udělá, jako strašně, že to je skoro nepoužitelný, což je vtipný, protože to má sloužit pro UXáky. No, tak taky jako docela fajn, když vezmete ty myšlenky toho UXáka a hned je jakoby jednoduše nakódujete. Jo, mnohdy se to dá, vezmete jednu komponentu, uděláte ji, otestujete, máte jistotu, že děláte něco, co dává smysl, i z hlediska jako uživatelského a zároveň z hlediska technického. Jo. Už vás to jakoby nudí, jo, takže teď přináším konkrétní jako řešení. Jo, to je dobrý, že jsem to jako dokázal předpovědět. Co? Tak, teď se to začne jakoby hodně kazit, ale já na to mám hack. Jo. Můžu mezi tím požádat, aby se mi přesunul do Chromu. Jo, to je taky jako můj trik. Já mám vždycky fallback na všechno. Tak. No jasně, to je dobrý, ne? Jsou triky. No, tak a teďko nějakým způsobem se z toho jako trablu vymanit, jo? Protože nemůžeme jako najednou udělat to, že řekneme, hej, budeme to dělat úplně jinak. Protože většinou, když máte nějaký biznis nebo prostě nějakého projektového manažera, tak mu řekne ne. Prostě ne, nebudeme to jakoby dělat jinak, no, což je jakoby smutný, ale to se nedá jakoby nic dělat. Takže v tu chvíli vy uděláte takový trik, že využijete těch toho stavu, jaký je. Super, děkuji moc. Jo, já taky ne. Jo, tady už jsem byl, že jo. Pamatuje si to vůbec někdo, kde jsem byl. Jo, tak. Mně se extrémně osvědčila jedna věc, protože určitě jste se setkali s tím, že grafik si něco kreslí a najednou si všimnete, že má tam 22 písma, zhruba, jakoby v lepších případech, ještě jsou jakoby různě jako patková, nepatková a Comic Sans. A pak tam má asi 20 barev, 20 000 barev, teda bych to jakoby to. A milion tady těch různých jako věcí, což vás trápí, jo? Protože ten kód se pak stává jako těžko udržitelný a je to prostě škaredé jak noc. No jo, jenže, ono je to jako dobře, protože vy, když toho grafika budete nutit, aby přemýšlel nad každou tou obrazovkou, všechny ty obrazovky si držel v hlavě. OK, když je to one page, tak se to ještě dá, jo? Ale pokud je to komplexní aplikace, která má prostě, já nevím, třeba 50 obrazovek, tak on to zkrátka nemůže zvládnout. Proto je dobrá věc, kterou se mi hodně líbí, zmínili v minulém Smashing Booku, a to je grafická inventura, kdy vlastně vy jednou za čas si uděláte takovou jako konsolidaci těch prvků a uděláte v tom zkrátka pořádek. Tady to je jakoby dobrý, protože ten grafik pak není v takovém tom presu, kdy ví, že vy ho budete nenávidět, jo, a zároveň vy víte, že jednou za čas se to prostě pročistí a nemusíte se tím tolik trápit. Proto je dobré, když se dělají ty iterace, tak nelpět na tom, aby každý ten výstup byl dokonalý, ale zkrátka pracovat a nenadávat. Jo, to je těžký. Jo, a ještě udělejte jednu fintu. Nepoužívejte Photoshop a používejte místo toho Sketch. Změní vám to život. Fakt zaručuju vám to. Jo? Zbožňoval jsem Photoshop celý svůj život, zaplatil jsem za to Mailand peněz a už bych na to nikdy nesáhl. Skutečně, zkuste to. Kdo to zkusil? Kdo dělá ve Sketchi? Super. Co na to říkáte? Dobrý. Dobrý. O, čekal jsem více jako nadšení, ale... No, tak teď už chcete jakoby skutečně kód, jo? Už to úplně vidím, jak tam lidi už ani jako to nevnímají. Jo, takže vám dám kód. Co mě nejvíc pomohlo v mém životě po Sketchi, byl Flexbox. Jo, protože já jakože chápu, že to je věc, kterou jako nemůže bohužel používat každý, protože někdo musí zkrátka podporovat Internet Explorer 4, takže to jakoby nejde, ale máme výhodu v Atotu,
že ještě betu teda. Jo. A tak my máme výhodu v Atotu v tom, že děláme hodně jako cutting edge věci, takže se tady tím nemusíme za stolik trápit, takže pro nás vlastně existuje Internet Explorer 11 a vyšší, řekněme. To snad to na něm běží na 11. No, nicméně, jako výsledkem toho, jsem začal používat Flexbox, je to, a nemyslete si, ona to jako není jednoduchá aplikace, je to skutečně jako komplikované, tak není tam jediný float na tom webu, jo, což mě samotného teda překvapilo, že vlastně už se bez toho obejdu. Tak, když jsem se jednou bavil o Flexboxu s jedním kamarádem, tak on říkal, a co výkon? Jo, a je pravda, že původní Flexbox byl taky jako na draka, že byl jako pomalý. Používá někdo Flexbox mimochodem? Už na produkci? Jo? Super. A jako je to hodně málo lidí zatím, jo? Takže je to taky jako... No, tak... tak jakoby ten původní Flexbox byl docela pomalý, ale teď už je to paráda. My tam máme fakt jako hromadu komponent a určitě to jakoby není věc, která by to zpomalovala. Máme tam větší bottlenecky, třeba React. Jo? A když s ním neumím, třeba, tak to je taky jako mega bottleneck. Co se týče podpory, tak můžeme si tady kliknout na Can I Use. Je to fajn, jak jsem říkal, my jedeme na je 11 a vyšší, takže jsme v pohodě. Jo, Flexboxem udělaný. Paráda, ne? Dobrý, ne? Je. Jo. To je taková jako jedna věc, která mě trápila na Flexboxu, že jsem se tím snažil dělat grid, protože grid ještě nemáme. Jo. A snad teda brzy bude, ale ještě ho zkrátka k dispozici nemáme. A narazil jsem právě na to, že snažil jsem se vyskládat produkty a oni, ta poslední linka mi udělala tady tu škaredou věc, tak jsem hledal hack, kterým se to dá vyřešit. A on existuje. Uděláte takovou fintu, sváhne, kdo to ví, když už jsem vám to ukázal, tak kdo to ví. Když chcete určitý počet sloupců, třeba 6, tak uděláte takovou fintu, že nakonec přidáte 6 elementů, můžou mít jakoby nulovou výšku, takže vám tam ani nepřekáží. Vlastně nastylujete stejným způsobem, jakoby, jako dáte jim stejnou šířku jako těm ostatním elementům a ono se vám to krásně zarovná. Tak kdyby se to nikomu hodilo. Jo. V budoucnu, jo, protože takhle si to jako děláme tam nepořádek, že jo, tam skládáme prázdné divy, takže v budoucnu, v roce 2100, tak bude moct použít tady tu věc krásnou a tím se to jako vyřeší, ale bohužel. Tak, ukázalo se, že, a to mě jako překvapilo, že vlastně když si tak kóduju vesele hodiny a hodiny a dny, tak já to moc nekontroluji v různých prohlížečích, ten svůj výsledek. A dělám pak tu věc, že to udělám až na konci. Většinou jsem smutný, ale poslední dobu už moc ne. Jo? A zjistil jsem, že právě Flexbox mi v tom začal dělat trochu jako nepořádek, jo? Protože on se hodně odlišně chová mezi Firefoxem, Safarim a Chromem. Zjistil jsem. Jo? A tak jenom, abych vás na to upozornil, že pokud budete chtít jako být tak jako za frajery, že si pojedete a pak budete chtít ukázat jako někomu rovnou od boku ten svůj výsledek, tak radši si to otestujte, ten Flexbox. Třeba konkrétně jsem s tím měl hodně trouble u tlačítek. Že když máte tlačítko, tak já už teď na všechno používám Flexbox. Jakože když píšu jedno písmenko, tak už to mám ve spanu a to je Flexbox. Jo? Ne, a třeba tlačítko, když v tom chcete něco vycentrovat, nějaké takové věci, tak tam se chová fakt šíleně ten Flexbox. Jo? Tak jenom bacha na to. Jo? Tak, ale jinak fakt to stojí za to. Ten Flexbox mi úplně změnil život hned po tom sketchi. Totálně. Teďkon, další taková jako věc, která mi hodně pomáhá při responsivu, tak je, anebo celkově jako v architektuře webu, tak jsou CSS modules. Já nevím, děláte někdo s Reactem? Jo? Dobrý. A používá někdo web komponenty, jakože Polymer nebo něco podobného? Ne? Ne? Dobrý. No, tak dobrý, tak tady už to konečně padne trochu na úrodnou půdu. Web komponenty, anebo i komponenty v Reactu, jsou super v tom, že můžete vzít nějakou logiku, prostě zapouzdříte to do jednotného celku, máte HTML, JavaScript i CSS máte u sebe. Jo? CSS modules právě dělají to, že máte komponentu, počkat, předvedu vám to na kódu, jo? To vám strašně pomůže. Uděláte tohle, jo? Máte nějakou složku produkt a do toho dáte složku, teda soubor index.js a style CSS, což standardně, já nevím, jestli to někdo dělá někdo architekturu jinak, ale mám za to, že většinou se zkrátka CSS dávají někam pryč,
HTML se dává někam pryč a JavaScript se dává někam pryč. Zkusíme hlasování. Kdo to tak dělá? Prostě třídí to zvlášť. Kdo to tak nedělá? To je zajímavé, že to není jakoby to, že tady jsou jakoby lidi, kteří to nedělají vůbec. Ale kdo je teda koder? No, tak, tak mně se hodně osvědčilo to, když to dáváte dohromady, protože v tu chvíli to chápete jako jeden funkční celek a je to, kdo dělal jako z web komponenty, což tady není jako skoro nikdo, tak ví, že jakoby super takové to skoupování, kdy víte, OK, tady to funguje jako jedna věc, neovlivní mi to nic jiného, můžu si to hodit kam chci a prostě to bude fungovat. Jo, to je bomba, tady to CSS modules vám tady to přesně umožňují, že vlastně vypíšete CSS a ono se obohatí o takové speciální identifikátory, které se vygenerují jako nějak speciálně. A díky tomu vám nekolidují s žádnou jinou třeba třídou v rámci toho webu. Jo? Takže vlastně ve výsledku nemusíte řešit BEM a podobné věci, protože se to dělá zkrátka za vás. A teď jak to vypadá konkrétně? Jo, jinak ještě jako taková jako poznámečka, že je super, když naučíte grafika, aby přemýšlel taky v komponentách. Jo, což mi přijde, že asi nejde. Ale když se vám to podaří, tak to bude bomba. Jo? Jak to pak vypadá? Dělal někdo ES6 už tady? To? Jo, tak dobrý. Jo. Tak si takhle naimportujete ty styly a vlastně na ty jednotlivé třídy se neodkazujete pak pomocí stringu, ale pomocí vlastně jakoby nějaké položky, jako pomocí objektu. Což je super, že ono se to pak prostě obohatí. Můžete pak různě ty styly přehazovat, když potřebujete a podobně. Je to takové jako napínavější. Je to takový riskantní život. Když jich potřebujete víc, těch tříd, tak je skvělá tady ta věc, a to se jmenuje class names, jako modul. A ten vám to spojí. Dobrý, ne? Že to nemusíte dělat sami. Tak. Kdo dělal s web komponentami? tak ví, že to skoupování je takové dvojsečné. Ono má obrovskou výhodu v tom, že zkrátka mám to zapůstřené, je to samotné, no ale někdy potřebuji, aby se to ovlivňovalo, že jo, zvenčí, že prostě potřebuji jako říct, tady to je v nějakém kontextu a chci, aby se to chovalo nějak jako takhle. A to je pain, že jo, je to pain. Tak pro mě to byla asi nejkomplikovanější věc na tom celém jako novém atotu, které jsme dělali. Vlastně zajistit, aby kontexty dávaly smysl. No, pokud to chcete dělat jednoduše, tak můžete použít tady to global, což vám zpřístupní, řekněme, jakoby globální jako třídy nebo globální selektory. Jo? Což, ale pozor, neznamená to, že když máte nějakou komponentu, ta má nějaké styly, a chcete si sáhnout do jiné komponenty, která má nějaké styly, takže přes to global se tam dostanete. Ne, tady ty věci nejsou global a tady ty taky nejsou. Ale hodí se to třeba v situacích, kdy máte nějaká sdílená CSS, já nevím, třeba dejme tomu, že byste chtěli použít barvy nějak globálně, tak na tady to je to ideální. Jo. Tak, používá někdo CSS Next? Ne? SAS? Zkuste. Ha? LESS? A další nějaký jiný věci. Jo, tak to CSS Next je vlastně skoro to samé, akorát je to jako skrze post CSS. A snaží se to dělat takovou fintu, že to zpřístupňuje CSS 4 věci, což je jakoby vtipné, když máme sotva CSS 3, jo? Tak, ale umožňuje to takové ty cakele, které vlastně dělají preprocesory. Tak já se to snažím teď používat, protože celkově celý život se snažím jít blíž k těm jako standardům, protože třeba typicky, když si vezmete CaffeeScript, tak to byla jako bomba, ale nebyl to standard, takže to prostě dohraje. Jo. Takže doporučuji. Jenom pro zajímavost, jak to vypadá, takhle uděláte proměnou. Jo. Takhle uděláte custom media queries. Jo. Takže tady si to prostě krásně nadefinujete, používáte. Jo? Tak. Jo? Typu, že asi takhle nějak jste reagovali. Jo? Je to strašně škaredý. Ale používám to teď asi 3 měsíce a víte, že mi je to nakonec asi jedno. Ono je to jedno, jestli prostě píšete 2 pomlčky, nebo jestli píšete prostě tamhle to. Je to standard, takže to je super. Jakože jen tak vám to nevymizí. Jo. A musím teda jakoby říct, že vlastně ve výsledku, já jsem dřív používal SAS i LESS, abych právě mohl být jako objektivní, jo. Tak tím, že jsem používal jakoby obě dvě ty věci, tak vlastně ani mi nic neschází z toho.
vlastně jedu jenom na tom CSS Next a je to v pohodě. Ono totiž, když děláte v SASu nebo i v lesu, tak máte tendenci dělat občas něco jakoby trošku ošklivě, jo? Že vám to prostě vygeneruje nepěkné věci, jo? Na které už pak nekoukáte. Tam vy ne, já jsem to dělal. Jo? Tak, no, protože mimochodem třeba typicky mixiny. Jo, mnohdy někdo použije mixin, když by dávalo mnohem větší smysl použít extend, jo, protože vlastně tam se pak sdílejí, vlastně sdílí se kód a jenom se přidávají selektory, zatímco mixiny kopírují ten kód, jo. A no, a to se může stát, jo. Jinak, pak ještě, to už je jakoby taková závěrečná věc, jak jsem na tom bez časem. Víte to někdo? Já to nevím. Dobrý. Tak, tady to je taková poslední věc, protože zrovna teď nedávno jsem zaslechl, posloucháte někdo Shop Talk Show? Ne? Ne? No tak počkat, tak o tom teď jsem se úplně všechno naučil. Úplně všechny moudra ve svém životě. Jo? Doporučuji, Shop Talk Show, CSS Tricks asi znáte. Jo? Tak ten chlapík, co dělá CSS Tricks, tak má tady to Shop Talk Show, je to klasický podcast na iTunes, najdete. Doporučuji, fakt je to skvělý. Jo? Jsou tam tak 20 let jakoby před Českou republikou jakoby s tím, co se používá. Jo? A zrovna teď nedávno tam řešili, kdy používat Pixel, kdy Remy a kdy Emmy. Tak jenom ukážu, jak to používám já. Vlastně dělám tu věc, že pixely používám víceméně jenom na prvku HTML, třeba pro písmo, kde nastavím prostě OK, chci, aby bylo prostě 20 pixelů velký písmo. Jo? A pak, když chci používat jinde nějakou jinou velikost písma, tak už používám Remy, jo? Když jo, vlastně dělím z toho HTMLka. A Emmy používám, když potřebuji udělat takovou jako kejkli, že se velikost něčeho vztahuje k velikosti toho písma. Jo. Teď vysvětlím, protože tady to bylo crazy. Jo. Takhle to nadefinuju, takhle to vypadá v tom CSS Next. Takhle se definují proměnné, udělá to takhle hezky v rootu. Tady si řeknu, OK, standardně bude velikost 14, mobile first approach. Jo. Pak, když to bude větší, tak to bude prostě 16 pixelů a tady 20. Jo, tady si ještě nadefinuju nějakou standardní velikost písma, ta už je v remech, protože to už pak budu používat na konkrétní elementy. Tady řeknu, prostě tady to je nějaká menší varianta. Když jste jakoby frajeři, tak používáte něco jako taký jako zlatý řez, že? Takže že to není jako lineárně a podobně. Oni to byla jenom taká odbočka. A tady máte ty custom media queries. Jo, a teď už to použijeme. Tady si dáme tu definici té základní velikosti písma, takže ta je jakoby v těch pixelech. Takže tady mám v základu, kolik jsem měl, 14, myslím. A tady se nadefinuje 16, pak tady myslím 20. A pak, když už mám ty jednotlivé položky, tak tam používám remy. Takže řeknu, OK, tady ten button má tady tu velikost v remech. A co je na tady tom super, tak když změním velikost v HTMLku, tak mi to probublá všude. A určitě se vám stalo, že grafik, protože si netestoval své grafické návrhy na mobilu, tak udělal to, že to udělal extrémně maličkatým písmem, zhruba jakoby šestkou. Jo? Pak se podíval na mobilu a nebylo to vidět. Takže vy jste to museli celé jakoby předělávat. Takže vy to vlastně to změníte jenom na jednom místě, ono vám to probublá. Super je to, že vy pak nemusíte v rámci těch elementů už prakticky řešit ty media queries. Jo? Že vlastně, co se týče písma, ono vám to zkrátka probublá. A zároveň to je nevýhoda EMU klasický, že tam se vám dělá jakoby ta kaskáda, že jo, takže by vám to mohlo bopnat nebo naopak se zmenšovat a podobně. Jinak, kdybych pak chtěl použít EMU, tak ty bych použil třeba u buttonu typicky na padding. Jo, že vlastně tam nechci, aby ten padding byl vždycky nějakou jako fixní velikostí, ale řeknu, že to je třeba 0,5 EMU. A pak kdybych měl ještě jakoby další variantu buttonu, který by měl větší velikost jako písma, tak se mi automaticky zvětší. Jo? Pochopil to někdo? Já ne. Jo, super. Tak jo, já jsem to úplně odjel. No, tak to je trapas. No nicméně, tady jsou ještě nějaká rekapitulace. Kdybych měl jakoby z toho něco jako vypíchnout, tak to jsou ty iterace. Nebojte se prostě toho, že věci jsou jako špatně na začátku, vždycky jako budou, jo, i když se budete snažit. Prostě život je strašně marný, jo. Takže ty iterace jsou klíč k tomu, aby to bylo OK. Pak si jen tak ta grafická inventura a sketch, prostě hej, fakt jděte do toho,
Jo? Flexbox, jasnačka. A ten komponentový vývoj, to je takové jakoby těžké na klasických webech, protože vlastně tam my ještě nemůžeme jako dobře používat web komponenty, že jo? To je zkrátka jakoby trouble, prostě nejsou podporované. Ale jakmile to bude možné, tak to dělejte, pomůže vám to. A používejte nějak rozumně ty jednotky, jo? Tak jo, tak hodně štěstí a ať vám to vyjde.